Do Litoměřického domu kultury přišly s prázdninami i pravidelné rozpustilé letní čtvrtky. Seriál Letní zábavy pro děti odstartovala show oblíbeného kouzelníka Reje Salamana, kterému děti podle jeho nezaměnitelné dlouhé oranžové kravaty říkají prostě pan Kravata. Není to ovšem žádný pouťový klaun s lacenými triky, může se totiž pochlubit i titulem mistra republiky v moderní magii a je rovněž držitelem několika mezinárodních ocenění. Program plný kouzel a čar i velké legrace se kvůli velkému vedru přesunul z venkovního atria do předsálí kulturního domu, které zaplnilo zhruba 50 dětí a rodičů. Vystoupení bylo plné vtipného kouzlení s efekty a gegy, do kterých se děti mohly po celou dobu aktivně zapojovat, čehož také neváhali využít, a tak se občas stalo, že kouzelník obklopil zástup malých učebníků, dychtících potom naučit se nějaké to kouzlo. Pan Kravata sice trošku otálel, ale nakonec dětem vyčaroval i onoho živého králíčka, na kterého se všichni tak těšili. Na konci kouzelnického programu navíc začalo další čarování s tvarovacími balónky a zvířátka i další objekty tvořené šikovníma rukama pana Kravaty se děti mohly odnést domů na památku.